každý týden dnešního rád. Dneska tady máme další free megaboxy, asi to nebudeme zdržovat, půjdeme na to. Na hlavním účtě máme ještě free box, ve kterém nic není, mě vlastně chybí asi nějaký brawler, co to je ta Eve, že jo. Otis přijde asi v pondělí teda. A momentálně mi tam teoreticky může padnout Eve, tak uvidíme, jestli tam bude. Sedmička, není tam, OK, škoda. Jinak dneska bych to asi zase udělal nějak jako rychleji, že bych to fakt moc neobkecával a prostě to všechno povybíral, tolik to nehrotil. Pětka na druhém účtě, OK. Další účet, takže Heyday Pin a Megabox, boom, pětka, OK. Dále tady opět Pin, boom, Freebox dokonce, OK, boom, nic. A Megabox, boom, pětka, už zase. Jdeme na pátý účet, snad něco padne jako dneska. OK, tokeny máme tady, tier další, tak vezmeme Brawlbox, Pin, Megabox, jednička, what, fuck, na Power 1 účtu mi dej Power, jasný, fakt to chce. Takže zase Pin, Megabox, boom, pětka, OK. Nauče Omg Crow, Omg Leo nebo Mortis Hype by už mohl padnout brawler, který je v názvu. Bylo by to cool, tak uvidíme, jestli nás to nebude čekat Crow, nebo jo, Crow, OK. Tak uvidíme, boom, pětka, tak nebude, no. Takže se to Ken Doubleru, tyhle. Tak teď Omg Leon, takže Pin a Megabox, boom, šestka, nice, konečně první brawler, anebo taky ne. A ještě Brawlbox, bacha, nic. Tak Mortis Hype, uvidíme, jestli nás tady nebude čekat Mortis, Pin a teďka Megabox, ve kterém snad bude Mortis, nebude, výborně. Tady nevím, jestli něco padne, ale bylo by to samozřejmě super. Pin a Megabox, boom, pětka, už zase jaj. Teď účet, kde je pro změnu Meg, ten pin už asi ani nebudu komentovat, to je jako nezáživný. Megabox, šestka, let's go, pome brawler, nice. Brawlbox, opět nic, never lose účet, boom, pin, boom, Megabox. Nic, nice. Jenom já teďka uvažuju. Jo, já bych měl natočit video z Neverloose účtu, protože jinak se mi tyto odměny unlocknou sami. Takže na to mám 4 dny. Takže teďka někde asi natočím nějaké random video z Neverloose účtu. A ještě máme další tier, okay. Okay, další účet a další pin a další Megabox. Boom, šestka, prosím. Riko, OK, hej, není to úplně špatný vzhledem k těm gadgetám, co už popadaly. Další účet, další pin a další Megabox, ve kterém je Riko. Dva gadgety, dva Rikové, OK, teď už by to chtělo něco jiného, zase dvakrát, třeba dvakrát legendu. A ještě Brawlbox, bacha, OK, nic. Další účet, boom, pomá pětka, OK. Tento účet říká, že byste měli dát odběr, tak na tom asi něco bude, takže ho dejte. Mezitím tady unlockneme další pin a další Megabox, doufám, že teď už odběr máte, abyste do příštího Megaboxu přinesli větší štěstí než do tohoto. A pokud jste video dokoukali až do této fáze, tak máme tady opět náš legendární účet Sdílej mě babičce, takže ho můžete sdílet babičce a napsat do komentářů, že jste ho babičce sdíleli. Komentář vám samozřejmě osrdíčkuju, pojďme na Megabox, boom, pětka, OK. Poslední díly této série opravdu nejsou moc úspěšné, je to škoda. Máme problém dostat vůbec nějakou třeba epiku jenom, jo, takže není to už to, co třeba na začátku roka, kdy fakt jako každý díl padala legenda. Jako nemůžou padat furt, to je jasný, ale jako někdy by mohla. Ibi, pozor, tam něco je, boom, Star Power zrovna, super. Tak teďka nás čekají dva Star Powery, ne, dva gadgety, dva Rikové a dva Star Powery teď. Powery dáme na koho třeba na Shelly, je to úplně jedno. Ještě Brawlbox, pomá, nic. Další účet, boom, Megabox, pomá, sedmička, nic vlastně, aha, tak to jsem trošku zapomněl. Máme tady náš tryharder účet, z kterého asi brzy natočím video. Máme tady nějaký opening, bude to asi dost zajímavý. Těším se na to, jenom doufám, že to nějak můj komp zvládne. Takže pin a Megabox, boom, šestka, let's go, šestka, boom, Mortis, yes, OK, tak tohle je mega dobrý. Tímto je zachráněný dnešní díl. Mortis na tomhle účtu bude hrozně cool. Už se těším, až s ním budu pushovat. Tohle bude něco šílenýho. Na tohle se těším, OK. Mám velkou radost, že padl Mortis, ale ještě tady máme několik účtů před námi. OK, tak tohle se mega hodí. Imagine, že by padla legenda, ale ta už asi hodně snížila teďka šance, když padl ten Mortis. Teďka tady pro změnu máme účet, kde jakoby nepotřebujeme nic, i když jsme na tomhle účtě hráli. Je to účet, kde jsme se snažili dát 100 dní, ale úplně to nevyšlo.
nepovedlo, vyšlo to ale na jednom z účtů, na který půjdem za chvíli. Další účet, takže opět pin a opět megabox, boom, sedmička, let's go, a to je ale OP sedmička, ale ze Star Power, bohužel. Škoda, že to nejsou dva brawleři, dvě legendy ideálně, ale jeden asi stačí, pokud to bude brawler a pokud to bude aspoň víc než super rérka. Řeknu, že s epikou budu spokojený. Jo, tak já jsem ale řekl víc než super rér a nemíň než super rér. Další účet, i něco tady máme, Brawl Box, OK. A pojďme na ten megavox, boom, osmička, let's go. Škoda, že tam není těch brawlerů víc. Není, OK, epika, super, spokojenost. Už se to dá asi řadit jako úspěšný opening, i když teda měli jsme tady lepší. Další účet, pome, zase nějakého brawlera, pětka, nevadí, nic se neděje. OK, tady si cápek už unlocknul i ten pin, OK, takže tady jen megabox, sedmička, nic, OK, škoda. Teďka tady máme účet mého Dandalfa grafika. Mně pořád přijde, že Dandalf to hraje hrozně aktivně. Za to, co vše pro mě dělá, jsme mu mohli unlocknout Eve nebo Bonnie, no. Takže pin, takže megabox a boom, osmička, let's go, pome, boom. Let's go, Bonnie, let's go, heh, tomu pošlu, bude mít, doufám, radost. Tak, teď už se dostáváme na účet, kde jsme 100 dní zvládli a určitě tam chcem někdy pokračovat, ale potřebujem k tomu nějaké nové brawlery. Nebude to úplně hned to pokračování, ale my potřebujeme nové brawlery, jinak prostě nikdy ty vole další díl nebude. Takže tady by se opět nový brawler brutálně hodil a bude tam a jaký, prosím pěkně, El Primo, OK, v pohodě. S El Primem se dá hrát, dá se na něm pušnout nějaké trofeje, ještě Freebox byl jako mega lakeři, ale bum, nic, OK, škoda. Ale asi v pohodě, lepší než nic, stále je to o brawlera víc. A poslední účet, což je účet, kde jsme brali po dobu 15 dní free odměny, které nově v bravku jsou, asi od posledního updateu, myslím, jako od předposledního toho minulýho, ne od toho, co je teď. Bum, pome, megabox, šestka, let's go, bum, Jackie, OK, not bad. I přesto, že dneska nepadla žádná legenda, tak bych normálně považoval ten opening za úspěšný. Máme tady, myslím, dvě epiky, tři super rérky, dvě rérky, dvě star powery, dva gadgety, myslím nějak tak. Rád, že se vám video líbilo, pokud jo, kopněte tady like, dejte tady odběr, mega mi tím pomůžete, sdílejte, já s vámi loučím a ahoj.